kam. Co jste to napíšet vybat? Já vím, no. Ne, že říká, že chcem vyjako, že budeme mít nějaký říkavý farmu. No, to no, říká něco. To by jeli, to by chtěl za drahý prachy, je to Viagra. Zase Rolexky, jo. Nebo čeho tam tu stranu? Jo. No, ty právě zeptáš, nepřijem doleva. Podívejte hrnce, ne? Vyfojte ten hrnec někdo. To tam v tom krámě na tyhle velký hrnce, jsme koukali na hrnce, říkám tyhle, to je. Už se mi ta kamera neskočila, tyhle, do prdele. Všichni, půjde dopředu. This is